Sestřenice se mě zeptala, jestli jí najdu tyhle zvířátka. Tak jdeme společně najít. Takže jako první je koníček. Já mám teda jenom 2 koníky, takže by to mohlo být lehčí najít. No, tady jsem našla prvního. Ještě se pokusím najít toho druhýho. Lidi, patrám tady asi už 5 minut a stále jsem ho nenašla. A je to teda dost divné, protože vím, že jsem ho měla. Tak jako buď mi utekl, anebo ho někdo snědl. Přiznejte se, že jsou snědl ty. Jako on může být i mezi malýma. Nebo tady. No není. No nevadí, aspoň jsem našla tady tohoto. Jako dál, tady máme prasátko. Ty mám teda 4, takže ukážu aspoň, jo, 1. A dál tady máme bobra a ty mám teda 2. Jeden je teda z té zvláštní edice a ten druhý je teda teď nový, takže... A tady vidím jeho ocásek. Ej, co to tu má? Fuj. On má nějakou gumičku, jako jsem si vůbec nevšimla, když jsem ho rozbalovala. Dobrý, má to pryč. Dál tady máme ovečku a tak koukám, že rovnou tady vykukuje na mě, takže... Mám teda jenom 2 nebo 3. Jo, a těch ostatních pečupaků mám víc, ale já je mám mezi malýma, takže to mám jako, myslím prostě jako mezi velkýma, jo. Těch koníků mám třeba 5 nebo 6. A jako poslední je tady labuť. A to je hnedka tady. A pokud byste chtěli takových více videí, tak zanechte like a odběr a napište do komentářů vaše zvířátka a já budu takhle hrabat a třeba najdu i vaše zvířátko. Tak se mějte pěkně a ahoj.